určitě. Momentík, jo? Mamo, ono to jako padá drobný dešť, jo. Ty to víš, co teď, že to, že to mám pomalý, jo, teď. To vidíš, jak je to hustý tam, jo. Takže to mám pomalý, že se to moc nehýbá. Tady jo, tak my musíme zpátky, přátelé. A dolů, jo. Počkej ještě jednou. Pojď se vás stráž, pojď se vás stráž. Ještě polezeme nahoru, ještě uklouzneme. To jsou turistky. Já jsem vás pochyboval. Hele, nebuď jedovatej zase, jak se různě plazíme na to. No, přivez... Něco. To se počítalo na něco, až se tam něco ještě zvedne. Normální logika. Ano, to už... Krámu, ale to, co potřebuje. Jo. Ještě, že tam mám plno starých věcí. Ty, já jsem říkal... Třeba, že je to vědomí, že má. No to je. Tady nevím pokračit. To je hodně. No tak hodně. Či to věřím, že? Tady je ten mlýn. Ten mlýn, to na to koukám. No, takže vidíte, že tady mlýn byl.
budu ráda, my si jo? Tu většinou tykáme. Právě, tak, právě to. Opravdu, Lída? A to mi škrtne. Ne, Ludmila. To budu vyprávět. Tak, na zdraví. Tak, a či je zdat? Tak, na zdraví. Na zdraví. Já už jsem tady. Ne, pro mě. Já taky to vychlastnou. Tak Jiří, ještě jsme viděli před chvílí. Ne, já mám ještě. To jsme se napili. To jsme se teď líbí, se mi taky sedět. Takže. Ještě se jaši. Co to vám tam? No, ty jsi taky stadový, stadový dvor. Ale tady se to tam koukáme, kastromy a tady to, je to. Tady prostor všude. Ne, kde jde pár na hodiny. Vidíš tady ten kopec? Vidíš ho? No, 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 no. Ten vždycky obcházíme, když jdeme na ze zelení a jdeme na Brčání, tak ho obcházíme z druhé strany. Ten druhým údolím. Ten prostřední kopec. Tuhleté. No. A pod ním je ta nízká přehrada, kousek takhle míš. No, no, no. No, ne, ne, jo. Já jsem si říkala, že jsou to objednaný výpečky. A tady je jiná, není. Do Rudy. Do Rudy. Do Rudy. Do Rudy vlak. Kde se podívám? Dobré, a tuto a toto. Hele, byl jsi tam někdy? Náročný. Kde? Jsi tam u Bobiny v bytě? Ne, ne. Tady bydlí Bobina. No, my jsme tam jednou byli, no tak tady má byt právě. Tady i to poznávám, že taky jo. Se koukalo na kostel a kolem těch stromů. Jsi měli tři, viď, ty, no. Pepa a tady taky Pepa, že jo? No, jasně. No. Jsme zvyklí si dávat jednotnou stravu. Se to udělat s vajíčkem.